Ačkoliv sebou digitalizace a modernizace kin přinesla spoustu pozitiv, jeden z problémů, které museli některé menší města a obce řešit, byl ten, zda nově zrekonstruované kino uživí. To byl také případ Velkých Pavlovic, kde vedení města momentálně plánuje, jak s nevyužitou budovou do budoucna naloží. Nacházíme se v kině, nejvíce je to známo tato budova jakože kino a lidé ve Velkých Pavlovicích mají v povědomí tak jako orlovnu. A když to bylo kino, tak to sloužilo k promítání filmu. Část byla také využívána ještě v poslední době jako sběrna šatstva na čištění. Budova byla postavena kolem roku 1930 a vznikal to víceméně jako katolický dům. S tím, že potom postupem času byl, byl, účel té budovy měněn. Jak už zmínil místo starosta Petr Hasil, mnohým místním občanům byla budova známá také jako Orlovna. Tělovýchovná jednota Orel byla založena před první světovou válkou, ale výraznější činnost zahájila až po ní a dne 14. ledna 1920 byly potvrzeny její stanovy. Protože tehdy měly katolické spolky a lidová strana problémy s prostory pro svou zájmovou činnost a s obdobnými těžkostmi se potýkal také Orel, byla v roce 1920 založena společnost katolického domu. V roce 1927 si katolické spolky zakoupili dům číslo 50, který byl zbourán a na jeho místě postavil František Václavek katolik. Neboli lidový dům s prostorným sálem, s parketovou podlahou, galerií, velkým jevištěm a vedlejšími prostory. Společnost katolického domu pořádala v novém kulturním stánku kurzy, schůze hrála divadlo a promítala filmy. Lidový dům sloužil i Lidové straně a orlum pro jejich cvičení. Po druhé světové válce se tu pořádali také kabarety a poslední divadelní představení ze života hmyzu se zde odehrálo 22. února 1948. Později budova začala sloužit jako kino. Promítání kina, pokud se nemýlím, bylo skončeno myslím před deseti lety, kdy tady běžel naposledy film. Potom to ještě bylo občas využívané školou pro besedy, ale protože my jsme nebyli schopni zajistit revize na elektrické rozvody a na plyn a na topení, tak postupem času už to upadalo a bylo rozhodlé, vlastně, že už se do toho nebude více investovat a budeme přemýšlet o ten, co s tím dál. On vlastně v minulosti byly udělané i nějaké projekty, co tady s tím vymyslet. Víceméně se to týkalo všecko oprav. My jsme se domluvili tak, že možná nebude lepší to opravovat, ale zbořit to kompletně celé a jít od začátku, od základu znovu. Protože dnešním nárokům digitální doby stávající vybavení nestačilo, byla zde činnost kina ukončena. Jaké má vedení města s budovou plány do budoucna? Pokud se nám to podaří v letošním roce zbourat, chceme žádat do dotace, pokud nám nevídou, tak to zbouráme s vlastními prostředky. Potom tady bude pravděpodobně chvíličku, otázka je, co je chvílička, jestli je to jeden rok, dva nebo tři nebo pět, volné místo, než se vymyslí, co tady bude stát. Plány jsou takové, že bychom chtěli udělat tady prostory pro základní umělé školu a pro knihovnu s turistickým informačním centrem. Jak turistické informační centrum s knihovnou, tak základní umělecká škola momentálně sídlí v městských budovách, které jsou nevyhovující. Na knihovně máme problémy se střechou, ale tam by se nebylo potřeba udělat jenom novou střechu, ale kompletně potom celý věnec a možná i stropy. A základní umělecká škola je, když to řeknu, možná ve stísněných prostorech a nevyhovujících i nestavebně, ale jsou tam vlhké zdi, což není také dobré. Pokud bychom podřezávali zdivo, tak potom samozřejmě zase dělat nové podlahy a nevnitř. Co všechno možné, takže i proto jsme se rozhodli, že by tady mohlo být. A hlavně, co je důležité, tak se nacházíme asi nějakých 20 metrů, no 20 metrů, už to řeknu, 2 metry od tělocvičny a 20 metrů možná od tří základní školy, nebo 30 metrů. A takže polohově je to úplně perfektní, co se týká knihovny i ty zá, základní umělecké školy.